A já vás vítám u druhého dílu naší nové herní série The Lord of the Rings Battle for Middle-earth 2. Samozřejmě je to druhý díl, takže se pustíme na druhou misi a další mise Vysoký průsmyk. Misi si samozřejmě načteme, co jiného bychom chtěli dělat. Nyní ten díl bude kratší, Budeme dělat vlastně jenom samotnou hru, už nebude mít moc těch keců okolo, takže to nebude až tolik prodloužený jenom tím kecáním a bude tu víc té samotné hry. The goblins have overtaken High Pass Road, blocking the vital connection between east and west. Here, Glorfindel and Glóin now face their first challenge as they battle to retake the pass. The attack on Rivendell came from farther north, but before we can track the evil to its source, we must clear High Pass of the goblin invaders. High Pass is a dangerous place. We should build up a base before going any further. We must build a Malorn tree. Tak, teď nám samozřejmě rozdali úkoly, co máme splnit. My už můžeme začít hrát, máme tady pár začátečních jednotek, tady není v téhle obrázce, co si pamatuju, žádný jiný exit než tady, takže my všechny tady naše jednotky dáme na obranu sem. Předně pošleme naše dva hrdiny. Samozřejmě už tady můžeme i stavět. No, je to zima, no. No, výborně, nějaký, jo, tak to jsou jenom budovy. Pošleme na to Glóina, ten nám to zničí. Glóin mu půjde pomoct. Aha, tak dobrý, tak už jsem přišla i nějaká pár hord. Sami to ještě asi nedáte, když byste hrdinové, vy byste to mohli, ale pomoc se vždycky hodí, že jo. No, vylepšíme už teďka a my můžeme už postavit naše první stromy neboli věci na suroviny. Druhého pošleme udělat to samé, ale jinou oblast, jak vidíte, má to okolo sebe kruh, se kterého to čerpá suroviny, například když je to budova, tak mu to trochu sebere. Výborně, vy dva půjdete ještě zničit ten další a vy jedni pozběrete ten poklad, za to dostáváme suroviny. Vy si zase pojďte postavit sem a... Ale, kdo pak? Tak pojď Glorfindel, rozdej jim to tam. Máme si tady stromy, ať máme podporu. Nevím, jestli to funguje na hodině, a to nám nevadí. Znič to ostatní. Glorfindel si to vyndá, tady trpaslí nám pozbírá suroviny a zabije zbytek ve středu z jejich hnízda. Nebojte, to jsou jenom hnízda, to rozumím s těma bomba, pes, právě hnízda, nebo jednotky vlastně jsou tady. Takhle to normálně vypadá, když hrajete například za skřety. To si samozřejmě ukážeme, až budeme hrát za zlo. A možná i jiné jednotky. Samozřejmě pošlete sem. A kde pak máme naše stavitele, můžeme kasárny, rozmístíme se je takhle hezky oproti nám, můžeme s nimi i otáčet, když přidržíme tlačítko. Zeleno pastviny, to máme na koně. Pár jich tady taky posuneme. No tak to jsem zrovna nechtěl. Šup, výborně. Myslím, že nebudeme potřebovat další dostavitele, je to podle mě zbytečný. Omlouvám se za zvuk, upadlo mi sluchátko z ucha. Samozřejmě no, zelení pastviny už nám staví. Pár dáme tady porozmístěné tady pár sušek, které se nám můžou hodit na tu obranu a jsou potom levnější jednotky, pokud si pamatuji. Jo, cenu pěchoty, takže lepší než nic. Pak tady už můžeme i stěny, což je docela fajn. Pojď sem. Strážní věž, no super. No, strážní věž jsou dobrý, ale jako no, tady to není zrovna potřeba. Tempera podle mě. Výborně, druhý. Ty postav věž hnedka. No,
Ještě jako se potočíme, kde ten druhej, pojď. Postavím to zároveň, to máme krásně symetrický, aspoň trochu. Aha, no, tak to se nebodl. Nevadí. Aspoň bude to podobně, no. Podobně. Obranu, co ještě tam chybí? Vysokém, strážní věž. No, tak to už jen ta strážní věž, jo. Tak to jo. Výborně. Česu ten může postavit zdi, což dělám rád, mě to baví. A to je tak všechno. Ještě tady děláme fontánu. A, obě fontánu, tohle je zrovna kovárna. Výborně, ta se bude hodit. Můžeš postavit, kamaráde. Hubi tohle zrcadlo, Veridriel. To staví do zadlouho. Pár jednotek bychom mohli vycvičit, myslím, že zatím si dám takové jednotky, které nám chodí sem, a tím jenom vylepšíme základní tohle. Ať se nám dělají rychlejš. Tohle se tady potřeba na téhle misi podle mě nebude. Já si dělám vždycky v téhle misi druhou základnu tady, ale proto, aby jsme to na YouTube nezdržovali, tak asi dělat nebudu. Udělám to úplně jednoduchý, na YouTube to stačí. To už si dělám jenom v podstatě takový ten perfekcionista. Prostě mě to baví, tak si to vlastně dělám sám pro sebe. Takže tady si s tím zbytečně nebudu zdržovat, zrovna tady si někdy dělám, co si pamatuju. Takže tam je to docela takový zajímavý. Aspoň teda pro mě. Ještě má to hotový hoši výborně. Taky vylepšení hoci, udělám si taky a nebo taky jedno vylepšení. Ať se nám jednotky dělají rychle. Výborně hoši, jste skvělí, vylečte se, jo. A, no, mohl jsem to poslat, tyhle to nevadí. Už tady by mě mělo být nic, což je dobrý, abych to zkontrolovat tady. Skřítek. Glorfindel, ty půjdeš radši s ním, jistota je jistota. Si to totálně nepamatuju, hrál jsem to před docela dlouhou dobou a baví mě to i poteď. Mně se strašně líbí, jak teďka slyšíte ten song, co tu hraje v té zimní krajině, to je úplně bomba. Nikdy jsem přemýšlel, že se prostě dohledám a nějak jsem neto. Co se děje? A obrám to, no, výborně, tak. Vlastně. Jo, tak samozřejmě, jako kudma jinudba, když tady máme tři cesty, jedna je krátká, druhou nám zavřeli, že jo. Logicky asi půjdeme tudy. Takže pojďte to prohledat tady, dám vám útočný, kdybyste někoho potkali. Ten obr, jo, to ten obr. Pokud se nevím, měl by tady být i úkol. Zabudu pevnosti hlídkovou věž. Aha, zniž třetí ležení, pobíjí všechny horské obry. To zkusíme splnit pak. Lítková věž, šup. Aha, nemáme 500, už máme, no. Tak splníme misi a hotovo. Maximum. To je strom, tady tohle máme. Tak tady už můžeme stvořit ty suroviny. Já musím postavit víc stromů, aby jsme měli ty suroviny mnohem rychlejš, protože takhle to trvá strašně dlouho. Výborně, už na něko narazili, šup. Na něj. Kde se ještě? Ježišmarja, sekl někde daleko. Pojď zemětřesení na tu budovu, to nám pomůže. To zničíš rychlejš. Bum. No, myslím, že to bylo hodně rychlý. Odběrete goldy, no teď dolů čišnic, šup na ně. Kde seš? Potřebuji použít ten tvůj spell. Protože fakt to je, vlastně takhle bude mít zhruba, no, 3600 životů a bude mít 2400 víc. A, horský obr, pozor, hoši, uvidíte tomu. No to ne, musím stáhnout. Bude to potřeba podporu. No tak to hoši nevím, to není dobrý, to není dobrý, pojď. Šup rychle sem. Pojď a odhodí fast. Šup, v odhodě. Co čekáš? Páří to tohle a rychle zachraňte tady nám kamáča. Ježišmarja, hoši, vy ho necháte zemřít? No, výborně. Já myslím, že kdyby se to neposadil, tak nám může. Bohužel. Pryč. Ty vole, co děláte? Mohl, že jsem prostý, ale pokud vím, tak se mi poslal na něho.
Zabijem tady má ještě budovu. Jo, rychle na to, hoši, zničte to, na co čekáte? Ať naprší a seschne, nebo co? Naprší a seschne to. Lučišníky a... Myslím, dám takhle. 4 a 2. A dám tady boji jednu jízdu, dobře to bude určitě stačit, když mi to někdo tady říká. No, tak na vzdech, výborně. To jsem zrovna nechtěl, to jsem neměl poměrně v plánu, takže musíme našetřit suroviny na jeho obživnutí. Výborně, přišlo nám pár lučišníků. Napřed musíme našetřit, no když to nevím. Výborně, základna byla založena, to jsme museli ještě vytrénovat tyhle, a jo, tak to jsem nevěděl. To možná nebylo zase v těchto úkolách. Úkolech. A jen kolik se nám leze jedno, tak ještě tady udělám asi jedny ty koňáky. Udělám to takhle, protože se to bude dělat na střílečku, což je mnohem lepší. A pošleme jako podporu k těmhle, protože je jich nějak málo tady. Kde se šup, použij ten svůj extra sword, ať máme perfektní obranu. Už se pomalu blížíme tady k tomu. A zruším ty koňáky, zruším tohle. Jo, dobrý, už nám tohle to stačí, oživného. Uši, ale musíme zničit tohle. Máte útočný postoj a čekáte, až na pleče usne. Šup, vylečte se a pěkně to zničte. Na to, Glorfindele. Máš ten meč, tak vybíráš v pecky docela. To se udělá. Výborně, tu musíme zničit výtek. Aby se to znovu nepostavili, s třetí mají výhodu, že se jim to znovu postaví ty bojivku, nezničíte úplně základy. Což je docela zajímavý koncept. Jedny koňáky tam hodíme. A to je všechno. Výtek nepotřebujeme. Za chvíli se nám oživí ten Gloin. Výborně. Kde máme naše tady. Oby tady, na vylepšení. Zatím nemůžeme nic, takže ještě postavíme pár stranů, protože se nám to dělá strašně pomale. Hodíme jeden sem, už má jen 33% produkce. Postavíme jich co nejvíc. Tady hodíme jeden. Už nemůžeme být, výborně. To se nám hodilo. Se mluvám, že takhle funím, já si nevím, proč to dělám. Výborně, myslím, že budeme moct, už máme plné ty jednotky, takže pojedeme do bitvy. Na ně. Zatím se nám udělá pár surovin a budeme moct začít vyzbrojovat. Čekáš, myslím, že jsem poslal sem, myslím si to. Teď si totálně nejsem jistý. Ukaž se na tisíc. Takže první ten praporec, nebo uděláme první brnění, to můžeme vlastně dát na všechny, takže pro nejlepší, co máme dál, mlhu. Není potřeba. Není potřeba, necháme si těch 10. Na ně, šup, rychle. Ty koněci jsou dobrý, protože fakt dokážou způsobit obrovskou masu dymu. Kde seš? Doktor, ty jsi strašně pomalej, Jovič. Radio Tools. Výborně, postav další strom, postav ho tady. Tady a ty postav, ty nemáš 300, tak postavím další strom. Stavím na surky. Tady. Nějaký surky nám to dá. Všechny označíme a půjdeme s nima, budeme postupovat dál a dál. No tohle je cesta a jako co? Je tu něco dobrý? Vypadá to OK. Přepneme, uděláme další strom, poslední tady. A ještě by tady měl být ten jeden, to dokončí teď někdy. Pokud si to, aha, mám teprve jede to udělat. OK. Kde se to hráš? No tak pošleme tam army, ona to vyřeší. A ty si tam zatím chvilku dojdeš. Šup, použij zemětřesení, na budově ideální. Rychle, šup, musíme to zničit. Kde se dělo, když jsi podat tady, jo? A tu jsou naši. Sem, bacha. Už já.
přesně tohle a pak musíme jít rychle na tam toho. Zničte i tohle. Kde seš? Jo, zničte to výborně. Všimli jste si toho. A teď zničte tu budovu rychle. Všichni sem. Jaký obři? Už nevidím. Protect the buildings. Co se děje? Vůbec nevím, co se děje. Teď jsem úplně mimo smyslu. Na co nám útočil? Možná tady nějak stříleli, je to možný. No, tak nám to zničil, vadí nám to nebude ani. Máme jich spoustu dalších. Tady byla ještě nějaká army, výborně. Dáme tady zbytek. Swordy a další vylepšení na luky. Luky se hodí. Vemte ty goldy a jdeme postupovat dál. Tady by měl být první vlastně, dá se říct checkpoint. Něco takovýho. New structure, výborně, tak další strom bych postavit hnedka sem. Kde seš, tak třeba sem tě pošlem, bude blízko. Ukaž, další strom třeba sem, to je na tobě. Haldir is trapped on the bluff to the north. We must rescue him. Kdo to je? Haldir nebo Taldir, to nepřečtu ani. Taky malý tak docela. Haldir. Hoši, máte tady vobra a vy ho necháváte projít na něj. Na co se když čekáte? Vylečte se a zapte ho, no a teď utečte pryč nebo na vás padne. No. Na to jste nespadli. Když jsi teda zupec. Hoši, rychle uběžte pomoct, nepozdechnu. Ani nevím, jestli si může dechnout popravdě, ale to mě ani nevadí. Stejně jako to zatím nemáme v hotbaru, takže mě o něj nějak ani moc nestojí. Tak hoši, ale rychle, potřebuje helpa. Výborně, si tady poperte s těma ale a zničte tu budovu. Zaktivuj si tohle, ty se otáš kde? Jsi vzadu. To se dívám. Pěš sem dopředu, hlídej tu dopředu. Nic jiného se nezvládneš. Víte co, hrdinové, pojďte sem. A, výborně, strážní věž, což mám hnedka předvedu. Padla mě úplně úžasná věc, boom. A máme tady, no, hoši, máš vylepšený jednotky, musíme jít na to všichni. Jinak si náš úplně vyndají. To není vůbec dobrý. Na tímhle se máme čekat. Nemá tolik životu jako normální, ale je to dobrý, že vidíte, co se v tom okolí mapy děje, takže asi tak. Pojďte sem, ty pojď sem a znič tady tohle. Nejdřív, než co budeš dělat, tak to znič. Pohoď tady skřety, co jsou tady blízko tebe. Zabije rychle šup. A co čekáš? No tak nevadí, tak zabaspoň tohle. Nebo se tady motej, jak já nevím, káče. Zababum, výborně, kladívkem bouchni. Šmara, co děláte? Hoši. Pryč! Bože můj. Vy se motáte, kde nemáte vůbec dělat. Já jsem zapomněl přepnout na normální postoj. Takhle vlastně automaticky utočí, to omlouvám se, já se vám omlouvám, teď máme takového nového hrdinu, pojď. No, tak on zdechl. Tak nic. Jak jsem říkal, máme takového univerzální hrdinu prostě jako svou životama. Nikdy jste zničí tu věž. Jste? Vši? Máš meč? Tak se přední do ruku. Já vždycky hrdiny přepínám do ruku, protože to podle mě mnohem lepší. Pojď. Jsem šup na tohle. Elfové si vydají armádu. To nám zničí budovu. No jak ti ubývají život? Ah, to je Glorfindel, fajn. Ty bys klidně mohl dechnout. Ty mě nevadíš, já moc ale ty nerad. Já mám radši to pajzlíky. To jsou to pěkný hezlíci. Šup, a snížím taky do budovu.
měl být nějaký, myslím, že poslední obr, nebo už jsme je zabili. Výborně horský obr a tam měl být poslední tunel. Nebo tady někde, aha, tak asi tam. Tak pojď, pojďte sem, tady mám ještě nějaký poklad na to vylepšování, co se bude hodit. A kde máme to vylepšování? Tady máme stromek vylepšení, posledním vylepšení, vylepšíme si Arvy naši. Výborně, tady a tady, jsou jenom dvě, takže zničíme poslední. Ty si je tady vyndej, protože to bude potřeba. A ty taky. Ty nám zničíš tu budovu, myslím, že hodně rychle. No znič to, na co čekáš? Až na prší a uschne? Výborně. Ještě vem tady tuhle potvoru. No vem tu potvoru. Výborně. Hele, no tak to je, no ne. Hoši, všichni sem a zničte to. Kde to může být? A postavíme si tu obránu, jak vždycky dělám. Nebo bránu. Ještě tady postavíme další stěnu. Tady, výborně. Pak tam vytvoříme bránu, aby mohli prosobovat i jednotky. Všechny lučníky vylepšíme. Všechny mečáry vylepšíme. A všechny naše koňáky. Jo, koňáky už máme jenom jedny, jo, tak... Už ani nemáme na to brachy, jo, takže musíme vylepšit tady, kdo vylepší, výborně, ještě meče nemají všichni, takže musíme počkat, co se stane, když měli všichni meče. Ještě někdo nemá meče, jo, kolik kdo ještě nemá meče. Teď vidím, kdo ještě nemá meče z vás. Ještě někdo nemá meče, jo, to jsem měl tak málo surovin. No to očividně. Vylečte se, výborně. Přidejte pár jednotek. Ještě někdo nemá meče, no tak to mě asi za chvíli utecne. Co ty tady děláš? Kam jdeš? Ty jsi zbláznil? No očividně jo. Máš to zničit sem. A ty prosím tě, ty taky něco dělej jako. Ty by zničil i tohle. Občas teda, to je takový, výborně, ten aspoň nám něco dělá tady. Když prosím vás stromy nestavte, myslím, že to je zbytečný. Ani koňáky už nemůžeme, my máme, aha, dobře, 700 trupů. Aha, tak to bude asi, tak dobře, tak to bude stačit. Ještě poslední tam byli a vylepšíme ještě koňáky a jakmile se nám vylepší, už jsme ready do posledního boje a můžeme se na to vrhnout. Tady už by to mělo být zničený. Zase to staví, očividně. Za chvilku, takže to nic. Bum. Konečně. Ty půjdeš sem. Kde jsou naši elfové? On teprve k tomu doběhne. On s tím lukem moc damage teda nedává, ale jako na tu dálku je to mnohem lepší. Na ty trupy. Tak, výborně. To zbylo. A jdem na to. Ten poslední fight elfů v téhle misi. Tunely a jeskyně, pokud se nemýlím, tak by všechny ty poslední, ano, je to tady, poslední jsou tady. Čověče, ty jsou fakt, ty trpasíci jsou fakt pomalí, ale máme nejradši. Máme tady jednostrážní věž, ať nám odemkne území, aby jsme viděli, ano, mají tady kopíníky, mají tady nic jiného, jsme neuvěděli. Výborně. Lučišníky. Už jste dorazili všichni? Já nemůžu na to kliknout, výborně. Tak pojď, zničíš jim na ty obry, kdyby z toho chtěl nějaké vylíst. Ohoby, půjdeš na tu věž. Na strážní věž. A vy všichni do boje. Do boje. Za Roklinku nebo za koho to vůbec bojujete. Kdybyste měli max XP. Sem a všichni. Bude to automaticky útočit, abych mohl trošičku klidu. Jinak vlastně už připravuji tu sérii, jak jsem říkal, toho speed stavění z toho super skyblocku, stavím. Automaticky ještě hoši, šup. Vstavit jsem již, vlastně už vidím. Občas se ta zelená myš tady ztrácí na týhle mapě.
Sám vůbec nevím, kde mám to můj hledat. Vždycky, co se děje? Ježiš, ne, kdo to je? Pozorovatel, aha. To jmenuje pozorovatel. Jo, hoši, když to trochu blíž, ať tam dosáhnete. No, na to bastarda. Vojn, kde jsi? Vojn použít svou abilitu, aby zničil tu Legurovu. Tam má nějaký ještě obraný vyžičku. Vylečí naše drupy. Výborně, zničili jsme jejich potvoru. Žádnýho hrdinu jsem jich ani tady neviděl. Kde je Vojn? Bože, co ty tady zase motáš? Pojď, znič to. Výborně. A my jsme tímhle udělali vlastně další misi. With the Goblin army chased from High Pass, elves can now travel to the lands beyond the Misty Mountains. The war against the goblins continues. Už tady máme statky, můžeme si to projít. Jednotky, budovy, suroviny, koneční skóre. Pak tady máme samozřejmě délku 24 minut, což bude zhruba ideální na YouTube a to by bylo všechno. Po bojiště uložíme naši pozici a už se s vámi opět a znova už rozloučím. Uložit, ano. Hra uložena, hlavní nabídka. Já se s vámi teda loučím a u dalšího videa. Ahoj.